Pro výsadbu rostlin připravíme výkop v požadované délce a šířce 30 cm a hloubce 30 cm. Tak to je dobrý. Ale 12 metrů plotu, to si nedovedu představit, že tohle nářadí bude opravdu to pravý. Dneska jsou i jiné možnosti. Víte co? Půjčíme si bagr. Teda řeknu vám, mně se splnil úplně klučičí sen. Ideální. Tohle vám přivezou, máte to tak za 15 až 20 minut, zručnější, možná rychleji naučený, protože obsluha vám to celý vysvětlí. No a hurá, může se jít bagrovat. Tak, a máme hotovo. Můžeme sázet. Tak takhle vám přijde živý plot. Přijde to normálně v krabici, v kartonu, kořeny zabalený folií. A ideální je, pokud budete sázet hned, můžete nechat jenom v té folii, ale pokud třeba druhý den, třetí den, tak folii sundáme a dáme to do kýble s vodou potopit úplně celý ty kořeny, aby vydržely a byly prostě pořád ještě funkční. Sázet můžeme na jaře, to je ideální, no anebo na podzim, klidně než padne první sníh, dokud se dostaneme ještě do země. Výkop ten šel rychle, to jsme udělali bagříkem, není třeba ani to nějak extra začišťovat, jenom maximálně, kdyby někde zůstaly ještě prostě kusy drnu a tak prostě začistit. No a potom jednoduše oddělíme prostě jednotlivé rostlinky a sází se to do trojsponu takzvanýho, takže se musí po jedné straně 30 cm od sebe, po druhý taky 30 a překrývá se to vždycky přes sebe, takže vyjde 15-15 a budeme mít úplně výborný hustý plot. Tak tohle je ideální rostlina pro živý plot, dokáže to narůst do výšky 3 metrů za 2 roky, takže za rok 1,50 m, tak to si myslím, že už k sousedům vidět nebudete, ani soused k vám. Skvělý je vzít metr, položit si, tak, zabrzdíme. A pak jednotlivé rostlinky začneme sázet po 30 cm. Pokud máte nějakého pomocníka, určitě se hodí, půjde vám to celý rychleji. 50, 80. Takže připravit si úplně po celý dílce toho výkopu, jak tam půjdou. A pak už budeme jenom zahazovat, přihrnovat. Za chvíli je plot hotový. Jednu stranu máme hotovou. A na druhé straně budeme pokračovat stejně po 30 cm, akorát, že to dáme vždycky mezi, aby to tvořilo, jak už jsem zmiňoval, ten trojspon. Pokud máte nějakou výbornou zeminu na zahradě, není třeba do toho nic přidávat. Musí být hlavně propustná, takže stačí třeba přidat písek, ale pokud je zahradnický substrát, tak vždycky k těm kořenům na ten základ je dobrý přisypat.
No teď už musí přijít na řadu lopata. Tady už na to bagr bude krátký a můžeme začít zahazovat, ale ideální je si vzít na to nějakého pomocníka. Tak, když máme zaházený kořeny, tak pak je důležitý pořádně rostlinky přišlápnout, aby u kořenů nevznikly vzduchové kapsy, protože by to tam potom dělalo neplechu a kořeny by mohly i vyhnívat. Při tom zahazování je důležitý nedoházet úplně až do kraje, jenom tak do 3/4 toho výkopu, aby jsme to ještě mohli pořádně prolejt u těch kořenů. Takže zalejeme a dost vydatně, zase záleží na druhu zeminy. A pak teprve to všechno přiházíme do čista. Potřebujeme ještě hrábě, aby jsme předtím, než tomu uděláme finální úpravu, to trochu porovnali. To třeba dávat pozor na ty rostlinky. Už je to docela hustý teď, tak aby jsme je neponičili a tak. A můžeme mulčovat. Máme dvě možnosti, buď použijeme rovnou mulčovací kůru nebo štěpku, vrstva 5 cm, aby tam neprorůstal plevel a tak nám nebránil těm rostlinkám, které porostou. A nebo můžete použít folii, ale to je asi složitější, když tam vidíte, jak je to hustý, to prořezávat. Ale záleží jenom na vás. Takže vezmeme kůru, nasypem v té vrstvě 5 cm. Tak, vezmeme hrábě, porovnáme, aby to vypadalo hezky, že jsme se s tím tak dělali. Tak a tady následují takové dvě etapy. Pokud sázíte na jaře, tak ideální i hned zastřihnout tak 10-15 cm nad zemí, aby to začalo houstnout a prorůstat hned od spoda. No a pokud sázíme na podzim, necháme v téhle délce, ve které jsme koupili a střiháme až na jaře. Tak vidíte, není to nic složitýho. Když tomu máte takový šikovný pomocníky, jako je tady ten bagr, tak to je docela rychle. No a teď už stačí jenom zalejvat, zalejvat a zalejvat. Až to obrazí lístkama, tak to ještě budeme trochu hnojit. No a pak už se budeme těšit jenom na ten krásný, kouzelný, živej plod.